Dobrý den, tým regionální televize TVS pro vás připravil nejnovější zprávy z Hodonína. Vítejte u jejich sledování. Hodonínská policie se rozhodla spojit s provozovateli autoškol. Nabídla jim spolupráci v přípravě materiálů pro výuku. Půjde hlavně o fotky ze skutečných havárií. Smrt několika mladých lidí na silnicích v okrese Hodonín přiměla státní policisty v regionu k tomu, aby se obrátili na provozovatele autoškol. Rozhodli se jim podat pomocnou ruku s cílem co nejvíce snížit nehodovost, především u té nejrizikovější skupiny, dospívajících nebo čerstvě dospělých. Instruktorům autoškol jsme nabídli jak fotodokumentaci konkrétních třeba i těžkých nebo tragických dopravních nehod, tak jsou to třeba i statistické výstupy z dopravní nehodovosti, co je hlavní příčinou těchto nehod, jaké věkové skupiny se nejčastěji podílejí na nehodovosti a další okolnosti, které s tím souvisejí. Jak padlo na prvním společném setkání lektorů s policisty, mladými lidmi je potřeba otřást. Dobře se to daří některými materiály, které tvoří BESIP, ale u nich každý ví, že jde o herce a zinscenovanou situaci. Materiály ze skutečných a tragických nehod v regionu mohou být přesvědčivější. Jsem velmi mile překvapený, že autoškoly reagují pozitivně. Samozřejmě každá ta skupina má své problémy, které potřebuje řešit, ale ten obecný zájem je vidět, že je na tom, aby se spolupracovalo a že jsou tady body, ve kterých to určitě půjde snadno a možná velmi rychle a jsou některé věci, které budou možná trvat déle. Rozhodně to přínos. Protože hlavně při výuce, při školení řidičů, tam můžeme ty konkrétní věci použít a rozhodně to teda působí daleko pozitivněji, daleko reálněji, než nějaké prostě materiály, které dostaneme obecně, že nebo které si člověk může dělat. Na první schůzce se obě strany shodly na tom, že by nemělo jít o poslední setkání. Z toho prvního vzešel i jeden konkrétní nápad. Větší pozornost policejních hlídek směrem k autoškolám. Dobrou prevencí může být případná výtka policistů na řidiče už v době, kdy ještě nevlastní oprávnění. Jarní prázdniny mohou děti v Hodoníně trávit v zoologické zahradě. Letos se staly trosečníky a učili se přežít v pralese. Do pravidelné nabídky různých příměstských táborů se v Hodoníně zapojuje i zoologická zahrada. Děti, které milují zvířata, mohou prázdninové dny trávit v kontaktu s nimi a ještě se vzdělávat v přírodovědě. Letos máme tábor na téma pralesní prázdniny, to znamená, děti se ocitly najednou na pustém tropickém ostrově a celý týden trénujeme přežití právě tady v těchto podmínkách, povídáme si o zvířatech, které můžou v pralese potkat, o jedovatých nebo léčivých rostlinkách. Prostě o všem možném, co na ně v pralese číhá. Do programu tak patřila nejen teorie, ale i praxe. Třeba v lovení zvěře šipkami z foukačky. Pro většinu dětí nebyl problém zasáhnout terč, který posloužil jako náhrada za zvířata. Ty totiž děti lákaly ne k lovu, ale spíše k pohlazení. Bylo možné si některé skutečně vzít do rukou. To je mládě. Norbert už není mládě, Norbert už je dospělý. On je takový malý varák, jeden z nejmenších na světě. Tady tohle je tábor v zoologické, takže každý očekává nějakou exotiku a my se snažíme najít nějaký průlin mezi tím, aby si děti užili, zahráli hry, dozvěděli se něco zajímavého a zároveň byli i v kontaktu se zvířaty, což v zoologické zahradě jde možná trošku hůř než v běžných ekocentrech. Máme tady několik kontaktních zvířat, varana, osnoocasého, užovku červenou, máme i sklípkana a podobně. Když se řekne zoo, většina lidí si ale vybaví velká zvířata a hlavně ta nebezpečná. I za nimi se táborníci vydali, ne pro pohlazení, ale za to zdárečky, které pro ně vyrobili. Vyrábíme třeba hračky pro opice, různá vejce, schováváme do krabiček nějaké jídlo. U zvířat to musí být vždycky spojené s jídlem. Šelmám vyrábíme antilopy a oni je potom můžou lovit. Tábory v zoologické zahradě v Hodoníně se pořádají pravidelně, ale program se musí neustále měnit. Zúčastňují se jich sice už děti i ze vzdálenějších míst, ale stále zůstává i okruh těch, které se neustále vracejí. Proto je třeba, aby náplň i jim nabídla něco nového. Když se řekne loutka, většina lidí si představí kašpárka, čerta anebo hurvínka se spejblem. Může to být ale i babička, jako v případě prázdninové dílny v Hodonínské knihovně. Vlastní loutky si vyráběly děti v Hodonínské knihovně, která pro ně v období jarních prázdnin připravila dílnu pod vedením lektora Tomáše Machka. Přestože výrobky vznikly velmi různorodé, všechny měly jedno společné. Šlo o babičky. A ne ledajaké.
Byly to super babičky, tak znělo totiž zadání. Vyrábíme loutky, které potom ve finále se pokusíme rozanimovat do komiksu, kterým vlastně směřujeme k animovanému filmu okýnko po okýnku, ale my zůstaneme skromně jenom u 3, maximálně 4 okének. Jako materiál posloužil papír, látky nebo plast. Původně měl každý z účastníků vystačit pro svou loutku jen s jednou skupinou materiálů, ale nakonec lektor musel přimhouřit oko a každá z babiček byla s měsící, kde jeden z materiálů pouze převažoval. Začíná se plastovou konstrukcí, ta konstrukce se můžeme podívat, to je kelímek, v něm je drátek, dále na to je, tady má segra rozdělaný prototyp, dále tady je kousek ruličky a potom ten zbytek už je z lepící pásky, což je hlava, krk, ruce a tak dále. Vlasy se udělala z tohohle, že ty vlasy se tam potom nějak takhle přidělají a bude to tvořit tu babičku. Děti sice především přenášely do vytvářených babiček své city k těm skutečným, ale museli myslet i na to, že zadání zní super babička. Tady byl prostor pro fantazii, které se skutečně meze nekladou. Já jsem si vyrobila super babičku, která má speciální schopnost, že umí, že má raketový batoh, umí rychle létat. Vybrala jsem si materiál zejména látkový, ale také jsem použila na raketový batoh plastové kelímky. Pokud podobné babičkovské loutky dříve vyráběly dnešní babičky, museli ovládat základy šití. Bez jehly a nití by se jen těžko obešly. V dnešní době už to neplatí, a tak mohli loutky vyrábět i kluci, kteří by se možná k šití museli nutit. V knihovně všichni vystačili stavnou pistolí, která dokáže spojit doslova všechno se vším. Reportáž z loutkové dílny je dnešní Tečkou za magazínem z Hodonína. Na další se můžete těšit v úterý na viděnou.